dražbu. Stavím. Jsem připravila. Dražbu. Co žádáš? Zběrám. Připraven. Zběrám. Žádá. Lovím zvěř. Stavím. Co žádáš? Stavbu sběrám. Jsem připraven. Co žádáš? Pravdu sběrám. Žádáš. Sběrám. Jsem připraven. Vykonám to. Thank you.
nám to. Štěpí dřevo. Ano. Tady. Jsem připraven. Řekne nám to. Ano. Žádá. Ano. Stavím. Stavu. Stavím. Žádá. Sběrám. Co žádá? Jsem připraven. Sběrám. Sběrám. Žádá. Štěpu dřevo. Stavím, stavím. Žádá. Sběrám. Stavbu. Ano. Žádá. Budiš. Stavím. Jsem připraven. Žádá. Stavbu. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Stavbu. Stavím. Ano. Zatku. Vykonám to. Jsem připraven. Ano. Stavím. Žádá. Stavím. Ano. Zatku. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Stavbu. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Stavím. Ano, stavím. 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 Jsem připraven. Co žádáš? Stavím. Ano, ano. Stavím. Vykonám to. Stavím. Stavím, jsem připraven. Stavím. Thank you.
Stavím. Vykonám to. Ano. Stavím. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Jsem připraven. Stavím. Čepu dřevo. Ano, ano. Zatvu. Ano. Četa dřevo. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Stavbu. Stavím. Ano. Stavbu. Stavím. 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 Stavbu. Stavím. Ano. Oh!
Stavím. Stavím. Ano. Stavím. Ano. Ano. Stavím. Jsem připraven. Žádám. Stavím. Stavím.
připraven. Jsem připraven. Stavím. Ano, stavím. Žádá, stavím. Ano. Stavím. Stavím.
Stavím, připraven. Nám to. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Stavím. Žádá. Rozumím.
Zdravím. Žádáš?